Takže jo, ahoj ahoj, já vás vítám u dalšího videa na kanále Pecjet. V první řadě bych chtěl poděkovat všem, co se přidali na náš nově vzniklý Discord a samozřejmě zvu každého dalšího diváka tohoto kanálu, aby se tam k nám přidal, v informacích pod videem najdete odkaz. A přestože vím, že jsem sliboval, že další video, který vydám, bude věnovaný tématu, jakýho sklíka si pořídit jako prvního, tak se vyskytla taková událost, která si žádá vrazit ještě jedno krátký video mezi to. Jo, v mý sbírce přibyly další dva pavouci, konkrétně je to Chilobrachis species Electric Blue, pokud to říkám správně. Mám takovýho prcka, 1,5 cm dlouhýho, ale hlavně je to pavouk, kterýho už sice mám. Víte, pokud sledujete moje videa, že mám samce Brachypelmy hamory jménem Odulák, a dneska se mi podařilo mu sehnat samičku a pokud do budoucna všechno vyjde, tak tyhle dva by se měly spářit. Takže dneska se podíváme na to, jak ta samička vypadá, ukážu vám ji a samozřejmě si nejdřív pro ní připravíme nějaký terárko, v tomhle případě dočasný box. Jestli vám budu schopen ukázat toho Chilobrachise, to nevím, bohužel, je malej a je zalezlej. Pokud teďka za chviličku uvidíte klip toho, jak ho krmím, tak samozřejmě ho uvidíte, pokud ne, tak se přesuneme rovnou na tvoření toho boxu, respektive na zařízení toho boxu. No a tady už můžete vidět, že mám pro tu hamořici připravený klasický Tesco box, takhle jenom pro srovnání moje ruka, abyste viděli, jak je zhruba velký. Box v této velikosti by měl bez problémů stačit většině subadultních až adultních sklípkanů, kromě nějakých největších druhů. Každopádně, já teď musím se vplížit do kuchyně a vymyslet nějaký způsob, co tam uzmout, abych tenhle ten boxík mohl naplnit substrátem. No, a tohle je ono. No a tohle by mělo stačit. Vidíte, že jsou tam dobrý 4-5 centiáky substrátu. Já tam samozřejmě ještě přidám v případě, že by se pavouk, nebo respektive v tomhle případě pavoučice rozhodla hrabat, i když u brachypelem, konkrétně u brachypelmy hamory, o tom pochybuju. Každopádně teď je na řadě přidat tam nějaký úkryt z korkový kůry, aby jsme ho mohli lépe do toho prostředí zabudovat. No a ne, že bych měl tý kůry zrovna málo, pro srovnání takhle, abyste viděli zhruba velikost, to je taky dobrý tip, který můžu zmínit. Pokud chcete pořídit korkovou kůru, chcete ji využívat jako domky třeba pro sklípkany nebo pro cokoliv jiného, nekupujte takový ty tunely, který prodává, myslím, třeba značka anebo určitě i jiný značky, je to extrémně předražený. Myslím si, pokud se nepletu, že tohle mě stálo cirka tisícovku, a jsou to 3 kg korkový kůry, už jsem z toho ubral, dával jsem už hajt nějaké jiné formy k topušce a každopádně mi tam ještě tak na 15 velkých hajdů minimálně zbývá plus samozřejmě odlomky na menší. Takže já z toho něco odeberu a dáme to do toho připravovaného boxu. Pojďme si říct, že jsem nenašel pilu, takže perforovat kůru šroubovákem, abych ji pak mohl zlomit, byl docela záhul a dělal jsem to asi 4 hodiny. Ale nakonec se mi podařil ulomit takovýhle pěkný kus kůry, který bych tady chtěl uchytit nějakým takovýmhle způsobem. Uvidíme, jak se zadaří. Já to doházím tou hlínou a podíváme se na výsledek. A tohle je final result, jak vidíte, tak podle mě aspoň to na dočasný box není vůbec špatný. Je tady část, kde je nějaký tvrdší povrch z kamínků, protože třeba moje gramostola na tohle velmi ráda leze. Je tady prostorný úkryt, a což není na tom videu vidět, protože to zkresluje, já nevím, jestli to nějak můžu naznačit, ale je tady velký sloup, kdyby se třeba pavouk nechtěl slíkat na rovině, ale chtěl se slíkat do kopce, aby mu pomohla gravitace. Nicméně, já jsem si 100% jistý, že mnohem víc než nějaký domek vás zajímá samotný pavouk. A tohle je teda moje nová samička Brachypelmy hamory,
jménem Barbara, mimo jiné to jméno vybírala moje manželka, takže se když tak ptejte na Discordu jí proč. Každopádně, je to pořádný kus, já nevím, abych nedostal ňafanec, ale pokud mi takhle přiblížím ruku, tak vidíte, nevím, jak to udělat, aby to bylo vidět, fakt se nechci nechat kousnout, ale je buď to teda subadultní, a nebo už adultní, to nevím, ještě bych ji určitě, než zkusím páření, nechal jednou slíknout, ale ono je to ve výsledku jedno, protože můj samec ještě adultní, tak též není. Takže pokud všechno dobře vyjde, tak adult chytějí tak nějak společně, jinak co se velikosti týče, tak můj samec bude tak o půl centimetru menší, takže naprosto optimální. Jinak vidíte, nebo možná nevidíte, ale teď uvidíte, tak jsem jí dostal s tímhletím kontejnerem, který by jí asi stačil, ale je pěkně zaprasaný, vypadá to, jak kdyby tam bez nějakého očištění žila několik let, což nutně nemusí být zvlášť v suchých výběhách problém, ale i tak jí chci přestěhovat. Teď jenom vymyslet, jak to udělat nějak nejlíp. Jinak pokud se na ní podíváte, tak podle barvy tady nahoře na tom těličku je to 100% hamory. Ale z nějakého důvodu je mnohonásobně výraznější než můj samec v barvách. Ale hamory je to teda určitě, protože i pokud se podíváte na ty druhý články oranžový nohou, tak ty jsou takový krémový, nepřesahuje do nich ta výrazná oranžová. Těžko říct, jestli jsou samice barevnější a nebo je to prostě jedinec od jedince. Jak můžete vidět, že je to klasická brachypel mavouchy, sněste si mě, dostává tomu, co se traduje o jejím druhu. Já přemýšlím, jak ji nejjednodušeji přestěhovat do její nový ubikace. A myslím si, že nejjednodušší bude, když vezmu tu kůru a přidám ji do té ubikace a pak ji z toho schrnu dolů. Takže asi tak. A já se možná u tohohle odmlčím, protože se musím soustředit, aby mi pavouk třeba někam nespadl nebo podobně, ale vy to samozřejmě na tom videu uvidíte. Nemyslím si, že existuje moc jednodušších věcí, vidíte, že je dokonáno. A já teďka vyzkouším to, jak se chová, zkusíme ji trošičku poposunout. A vidíte, že je naprosto v pohodě. Žádná agrese, nic nám nehrozí, žádný boltování po místnosti. Je to docela příjemná změna, protože dva dny zpátky jsem stěhoval dvě murnosky, akorát teda bys na mě nemusela kopat, přítelkyně. Vím, že se ti to nelíbí a že je tam docela díra. Tak pust se, pust se, pust se. Ještě tuhle tu nožičku. Pokud jsou ty záběry jako trošku horší, tak promiňte, protože já tady manipuluju se Stojanem na mobil. A ještě se toho pavouka snažím dostat pryč. Nechce se jíst její kůry. Já to chápu. Ale stejně půjdeš. Stejně půjdeš. Tak, teď už bych možná mohl jít vzít tu kůru. Rozhodně už je to na správné cestě. No, ještě tady se pust. No. A máme to. A teď jsem si humus z té staré kůry vysypal přímo na stůl. Tak, koukám se, co bude dělat. Už to teda určitě prozkoumává. Já přemýšlím, jestli má smysl, aby jsme jí nabízeli nějakou potravu. Ale za zkoušku nikdy nic nedáme. Tak, testneme, jestli je hladová. Tak já jí toho švába zkusím hodit tady někam před ní. A vypadá to, že hladová není. Já ho ještě zkusím navést zpátky. Tak a takhle rozhodně hladovej pavouk nevypadá. Ale rozhodně takhle vypadá krásný pavouk.
Já bych toho Švába chtěl dostat ven, ale možná ho tam nechám, pač už ji nechci víc stresovat a ty dubiáci jsou naprosto neškodný. Mohli bychom se teda možná rozloučit s touhle hamorkou takovýmhle krásným blízkým záběrem. OK, a to bylo vše. Ukázali jsme si Barbaru, naši novou samici Brachypelmy hamory v mojí sbírce. Pokud se vám video líbilo, budu velmi rád, pokud dáte like, zanecháte koment. Pokud chcete vidět další videa, dejte odběr, pokud chcete pokecat o pavoucích, tak na Discord. Zatím čus čus. Chilobrachis. No a já si myslím, že...